deje, González? Nezvládnu to. Ani Foster. Ty vole. A ty se vracíš naživu a v pohodě? No to je fakt super. Nejdřív se vykašleš na bráchu a teď na mýho nejlepšího kámoše. Já se tě podříznout hned, jak jsem tě viděl. Hej! Oba víme, že se to na misi odpracovala, Slade, tak proč mu nedáš chvilku pokoj? Radši mu dám věčnej pokoj. Vytáhni kudlu, ať uvidíme, co dokáže. O tom je ta vaše vlčí smečka, že jo, tu roku? Zabíjení nožem. Jo, to je. To stačí, Slade. Puste mě, já se ho nebojím. Nebojím se tě, ještě jsme neskončili tu roku. Díky za podporu. Kol to dostal? Zdravotník! Tři mrtví, včetně Levise a Cola. A vysílačka je roztřištěná na kusy. To je skvělý, vole. To je fakt skvělý! Pojďte sem. Musíme si něco probrat. Tak za prvý teď velím já. Jak jsi na to přišel? Už nezbyli žádní důstojníci, kreténe. Cole, Henderson, Levis, všichni mrtví. A ty rozhodně nemáš větší hodnost než já. Ne, ale já jo. To si snad děláš prdel. Chceš to zopakovat, desátníku? Já si to myslím. Poslouchejte! Ví, kde jsme, takže když tu zůstanem, budem jak na střelnici. Zůstanem v pohybu a najdem cestu z téhle planety. Bože, proč to nenapadlo mě? Proč tady jen tak stojíme? Pojďme na ty svině. Jericho, počkej! Zabili naše chlapy! Začíná se stmívat, počkáme do rána, jo? Jdeme, hned. Fajn, fajn. Počkáme do rána. Jsme úplně v prdeli. Sklidni se, šeprde. Slade, mám pro tebe práci. Vem si tu roka a jděte se podívat, co dělá ten Randall. No tak, Logane, to nemůžeš myslet vážně. Právě ses přihlásil, že jdeš s nima, Carter. Chce ještě někdo? Fajn, lidi, vyrazíme. Musíme najít cestu pryč z týhle zatracený díry. Vše, co vím. Únik zůstal zabezpečený v biolaboratoři. Vědci právě vypali nějaké brouky, když nastala nehoda. Všichni v místnosti během pár sekund zemřeli, ale lidé, kteří je našli, nebyli nijak zasaženi. Jen tak pro jistotu máme je i celou laboratoř v karanténě. Ale co je důležitější? Izolovali jsme toxin pro další výzkum. Dám vám vědět, co najdeme. Skvělý, všichni jsme právě dostali rakovinu. Chlapi, koukejte na to! Koukejte, jak je to velký. Jo, ale hele, tady na tu stanici. Prý je opuštěná, ale pořád má v hangáru loď. Tohle by mohl být náš lístek domů, chlapi. Logane, ozvi se, našli jsme pozici lodě. Neděláš si srandu, pošli mi souřadnice! Rozptylte se a krejte dveře. Něco chce dovnitř. Jsou podzemí! Jít s vámi to vzpůsob. To tady nejspíš vyklidil už před pár týdny. Sakra. Gratuluju tu roku, to byl výborný úder. Na neštěstí tihle nebyli náš cíl, ale najdeme je.
i kdybychom měli pozabíjet jednoho každého vidláka v téhle zaostalé zemi. Ramsey, vypal to. Ostatní vypadnou. Zabij. Žádní nevinní. Je to jen holka. Zničený. Ty něco povídej. Kde je sakra Carter? Dostali ho brouci. Proč lidi kolem tebe pořád umírají? Fajn, tak se seberte, vyrazíme. Jdeme domů. Tam, nahoře na kopci. Musí mít startovací plošina. Máme společnost. Blíží se k nám obrněný konvoj. Sakra, jak to, že nás vždycky najdou? Ty. Ty! Logene! Slade měl pravdu, je to zrádce. Zbavíme se úniku a vrátíme se domů živ. Co ti jede v Parisi, Logene? Chlapi? Držte všichni hubu do krytu! Poslal si nás na sestru a nemyslíš si, že jsem s tebou skončil, zrádče. Ty si to posral. No ale já se bez boje nevzdám. Nažer se, ty svině! Má fakt vážný problém.